Já to dneska vím tak na čtyřku. Mně by dneska asi stačila ta dvojka, no jako radši trojka. Taky bych dala. Ne? Kočí, máš něco? Dneska odpoledne mám pro tebe kšeft, počítej s tím. No to je super. Jsme komplet? No, tak asi ne. No, tak to je výborný. Komu ještě dlužím známku z domácího cvičení? Ještě já. Ty to máš za dva. Více snaž. Ty to máš za čtyři. Jako vždycky. No, tak. Tak už jsme v prdeli. Ulice, já teď jdu za nás půl! Máme volno, ne? Kdo tedy vlastně jsme? Děti ulice? Ne. Jsme děti svých rodičů, studenti svých pedagogů a maturanti překonávající první překážky na cestě ke skutečnému životu, který bude překážek plný. Takže díky, že jste tady a pojďte s námi ještě chvíli, alespoň o této půlnoci, být naposledy dětmi ulice.